Co kluci, dobrý? Žádný kopec, viď? Nepotkal jsi nějaký kopec někde cestou? Nic, viď, Pavle? Je to na zadní, ukáž nějakou parádičku. Míla, výborně, Mílo, zařechtej. Nazdar, Denisy, zvedni to na zadní, uka, zvedni to. Ty vole. Cílové video, Pavle, pojď, cílové video, jsme na vrcholu. Dej to tam. Super. Hej, čmelák. Hehehe.